Ahoj Hradečáci, tak je to tady. Ve čtvrtfinále nás čeká souboj šelem. Pojďte do čtvrtfinálové bitvy s námi a my věříme, že to společně dokážeme. Tak se těšíme ve čtvrtek a v pátek na značkách. Tak se těšíme ve čtvrtek a v pátek na značkách. No, dáme ještě jednou. Dobrý, já ještě jednou to vezmem. Jak chcete, ale utek, ty vás za ní nestačilo nadechnout. Tak to, čím budeš končit před značkama? Říká on. Před značkama. Končíš. Tak se těšíme. Velké věci, jo? No. Že společně dokážeme velké věci. To říkám já? To říkáš ty, kdy řekneš velké věci. No. Já vám můžu takhle dát pokyn a začnete mluvit na značkách. Jo. Tak, moment, to musíme stejný. Tak se těšíme, vešte teďka v pátek na značkách. Tak se těšíme, vešte teďka v pátek na značkách. Ahoj Hradečáci, tak je to tady. Ve čtvrtfinále to bude velký souboj šelem. Já jsem to zapomněl. Mi, vole, říkal, jo, on ti mluví a ty se uka, fixeš ty na to jeho, ty vole. Úplně mi rozhodil ty, tu spodní metu, ty vole. Jo, jo, to je, není jednoduchý, vole. Ty krávo. Tady se ukazuje, ty. Maturity, ty vole. Ty zkušenosti, vole, z natáčení. Ahoj Hradečáci, tak je to tady. Ve čtvrtfinále. Konečně taky někdo jiný. Co by viděl troška, to by koukal. A Hradečáci, tak je to tady. Ve čtvrtfinále nás čeká velký souboj šelem. Pojďte do čtvrtfinálové bitvy s námi a my věříme, že to společně dokážeme. Tak se těšíme. To musí střihnout, vole, já to nestřihnu, vole, toto, ty vole. Takhle, tak já už jsem mluvil, vole. Hovoríte ho správně, no. Ale tak a nebo tak já řeknu, tak se těšíme. A ty řekneš, no. Ve čtvrtfinále v pátek. No, ve čtvrtek a v pátek na značkách. Jo, já řeknu, jak jo, se těšíme. Tak se těšíme, ve čtvrtek a v pátek na značkách. To rozdělíte to, rozdělíte si to, ať to ne. Já to nenačasuju, že jo. Jo, jasný. Porodili jsme si na kavkách, ne tady. Pojďme na to. Je to studio Ostrava, ty vole. Bedna Smoly po 42. A Hradečáci, tak je to tady, ve čtvrtfinále na nás. Je to trošku níž. To mě neukáž, ale ten diktafon pak je trošku níž. Níž, dobře. Jo, můžeme? Chceš udělat anglicky? Ne, vole. Tak pojď. Jardo. Nebo chyť do mě. Proč, proč, proč. Jdeme. Kolik jsme toho českého kůlu? Já taky ne. A Hradečáci, tak je to tady, ve čtvrtfinále. Ať už to musíte mít úplně z paměti, ty vole. Tak jdem? Můžem, no. Tak jdem. Jdeme. Ahoj Hradečáci, tak je to tady. Ve čtvrtfinále nás čeká velký souboj šelem. Pojďte do čtvrtfinále... Dobrý, ještě jednou. Pojďte do čtvrtfinálové bitvy s námi. Ahoj Hradečáci, tak je to tady. Ve čtvrtfinále... To je to finále, to taky dává, nebo ale nebo finále. Je to finále. Jdeš do finále, nejde. Já jsem rád, že nejsem jediný pitomec. Ahoj Hradečáci, tak je to tady. Ve čtvrtfinále, ty vole. Ve čtvrtfinále. Tamhle jde nějaký nějakou pizzou, vole. Já jsem se jenom zabýval. Tam je normálně pick-up, vole. Říkám, že má pizzu. Skončí pásek, ty krávo. Tak jdem. Pizza z pizzy. Ahoj Hradečáci, tak je to tady. Ve čtvrtfinále nás čeká velký souboj šelem. Pojďte do čtvrtfinálové bitvy s námi a my věříme, že to zvládneme. Ne, tak se těšíme, jsem zapomněl. Tak my věříme a ještě se k tomu těšíme. Co? Věříme a těšíme se. Ale. Ahoj Hradečáci, tak je to tady. Ve čtvrtfinále nás čeká velký souboj šelem. Pojďte do čtvrtfinále s námi a my věříme, že se nenadech. Ahoj Hradečáci, tak je to tady. Ve čtvrtfinále nás čeká velký souboj šelem. Mississippi 1. Mississippi 2. Kobela, kobela, lovi, hele. Takže to se mi nikdy nestalo tohoto. Nikdy, ty vole. Já bych rád, že chyba není na mém aparátu. Jedem? Tak jedem. Tak no, vole. Pojď. Pojď dáme. Tak jedem. Ahoj Hradečáci, tak je to tady. Ve čtvrtfinále nás čeká velký souboj šelem. Pojďte do čtvrtfinálové bitvy s námi a my věříme, že to společně urveme. Tak se těšíme. Ve čtvrtek a v pátek na značkách. Yeah!